Čau, vítejte pod Potítkem u podcastu Na potítku. Připravili Daniel Zezula a David Jirsa, který také pořad moderuje. Takže čau a zdravím všechny patrony i kohokoliv dalšího, kdo se poslouchá u druhého dílu našich lekcí o slovo Ježíškovi. Lekcí pro začátečníky a mírně pokročilé. A omlouvám se, pokud vydám občas nějaký divný zvuk, protože mi trošku škrábe v krku. On to pak dá, když tak vystřihne. I když tyhle podcasty obvykle nestříháme. Každopádně, minule jsme si vysvětlili, doufám, jak Žižek redefinuje, znovu definuje Marxovo pojetí ideologie pomocí Lacanovy psychoanalýzy. Jo, on to definuje na něco, co se týká samotného jazyka, ale dneska bych se chtěl na tohle téma podívat trochu do hloubky. Jo, abychom zase nezůstali jen u příkladů z filmů nebo nějakých povrchních vysvětlení ve stylu Wikipedie, ale pochopili problematiku ideologií trošku podrobněji nebo komplexněji. I když samozřejmě musím nezbytně zůstat částečně povrchní, protože se nemůžu odkazovat na nějaké komplikovanější filozofické teorie. Takže Žižek v první řadě definuje ideologii dnešních vládnoucích tříd jako takzvanou cynickou ideologii, případně ideologický cynismus. Ono samozřejmě je problém u Žižka, že většina jeho díla není přeložená do češtiny, takže občas si musím vytvářet nějaké vlastní překlady. A co se týče těch cynických ideologií současného světa, tak se nenechte oklamat tím, že o sobě Žižek mluví jako o marxistovi. Protože ideologický cynismus nachází jak u vůdců kapitalistických zemí, tak prostě i u diktátorů. Jo? U prezidenta Xi Jinpinga nebo u Kim Jong-una. A u nich je ten cynismus ještě výraznější. Že? Ale minule jsem říkal, že zásadní chyba marxismu je ta, že kritizuje ideologie, ale nechápe sebe sama jako ideologii. Jo? I když je to v Marxově a Engelsově případě omyl, nikoli v klamání čtenářů. Jo? Ale tak Žižek říká, že Marx a Engels propagovali ideologii, ale nevěděli o tom, že šíří ideologii. Zatímco dnešní elity šíří ideologie a navíc jsou si toho dobře vědomé. Jo? A proto je Žižek nazývá cynickými ideologiemi. No. A jako příklad necynické ideologie můžeme kromě Marxe užít třeba ještě příklad, já nevím, nějakých bohabojných feudálů a klerikálů, že? Kteří ve středověku prosazovali feudalismus v dobré víře, ve víře, že naplňují slovo boží. Tak a zároveň nikdo neříká, že by lidi, kteří se hlásí k nějaké dominantní ideologii, v současném světě to bude asi neoliberalismus, tak to neznamená, že oni by měli nějak vymité mozky a slepě svoji ideologii následovali. No, protože pro úspěšné politické ideologie je naopak důležité, aby povolili svým subjektům, jo, poddaným následovníkům, nějaký vědomý odstup od těch myšlenek. Jo, ideologie potřebuje u subjektů udržet rovnováhu tak, aby jí byly na jedné straně dostatečně blízké, ale aby se na druhé straně cítili svobodní v tom smyslu, že se budou v dílčích otázkách od své ideologie distancovat. Jo. A tím by vytvoří ty subjekty sami v sobě dojem, že se ke své ideologii hlásí naprosto dobrovolně. A navzdory tomu, že se z ní v řadě ohledů rozcházejí. Jo, tenhle fenomén nazývá Žižek jako ideologické disidentství. Jo. Opět vysvětlíme si to. Nejprve asi použiju nějaké extrémní příklady, na kterých to jde dobře ukázat. Ale můžeme se potom podívat i na nějaké spíš jako humorné příklady z dějin, které používá Žižek. A nebo nezačneme nejdřív těmi vtipy a pak je vysvětlím pomocí nějakých praktických příkladů. To mi zní logičtější. No. Takže on, Žižek říká, že pokud ideologie nedovoluje žádnou formu disentu, tak je automaticky podezřelá komukoliv. Jo, a proto se třeba autoritativní režimy vždycky v dějinách pokoušely vyvolávat dojem, že disent nějaký existuje tam, kde ale ve skutečnosti neexistoval a naopak se snažili potlačovat všechny jeho skutečné projevy. Jo? Vezmeme si prostě dějiny Československa, to všichni známe. Jo? Že u nás se tedy, že jo, skutečný disent tvrdě potíral. Ať to byli lidi z undergroundu, nebo signatáři Charty 77, nebo kdokoliv další, kdo byl pro komunistický režim přirozeným nepřítelem. Jo? Šlechta, faráři. A o disidentech se jako nesmělo veřejně mluvit a pokud udělal nějakou akci, kterou nešlo ignorovat, tak se obvykle režim snažil ukázat je jako něco slabého na jedné straně, ale také organizovaného nějakým vnějším nepřítelem na straně druhé. Takže když už jsem zmínil tu Chartu 77,
tak se ji jako slabou režim snažil ukázat prostřednictvím té takzvané anticharty, že jo? Toho prohlášení, které podepsali stovky tehdejších umělců a jiných veřejně činných lidí, aby tím vyvolali dojem, že ta původní Charta 77 bylo dílo několika málo poblázněných umělců, zatímco naprostá většina ostatních stojí na straně režimu. Takže tímhle se ukazovala ta charta jako slabá, ten dissent, ale zároveň byl vznik charty přičítán nějakým vnějším silám, že? Tomu vysmívanému spojení vrahů z Wall Streetu. A to byl způsob, jak se tedy režim vyrovnával se skutečným dissentem. Jo? Ale aby to nevypadalo, že žádný dissent vůbec neexistuje, tak ho režim vytvářel uměle, třeba prostřednictvím toho, že na kandidátkách v komunistických rádoby volbách byl vždycky minimálně jeden zástupce nějaké jiné politické strany. Obvykle myslím třeba lidovců. Jo, a tím se komunisti snažili docílit toho, aby si lidi řekli, OK, mám na výběr. Jo, není to tak, že by jedna ideologie byla naprosto 100% dominantní. A to též dělá, že jo, současná Čína. A stejně tak, když se podíváte do Ruska, nebo Běloruska, nebo Turecka, tak tam se vždycky pořádají opět rádoby svobodné volby, ale prostě ten Putin, nebo Lukašenko, nebo Erdogan nedostanou nikdy 100% hlasů, ale třeba 80 nebo 75%. Jo, a tím se totiž posílí zdání toho, že ten nebo onen diktátor vyhrál demokraticky. Jo? Ale zároveň si jeho vládu přeje přesvědčivá většina národa. Jo? Proto je ideální počet hlasů ve volbách nějakých těch 80%. A protože jo, ve skutečných demokraciích vždycky vidíme, že je to většinou ofous. Že jo, české prezidentské volby vyhrál Zeman nad Drahošem, já nevím, asi o 4%, o 3%. Trump nad Clintonovou, že jo, dokonce ani nevyhrál v počtu hlasů, ale jenom díky tomu systému volitelů, který používají v Americe. Jo, a když třeba ve Francii Macron v posledních volbách získal 65% hlasů oproti 35% Marie Le Penové, tak to bylo brané jako naprosto drtivé vítězství. No a všechny tyhle snahy ideologií o vytvoření dojmu nějakého imaginárního disentu. Jo, vysvětluje Žižek pomocí příhody ze Severní Koreje. Kde před lety Kim II, ten se jmenoval, myslím, Kim Jong-il, tak on nechal zřídit první korejské golfové hřiště. A to samozřejmě stalo miliony, zatímco zbytek národa hladověl. Jo, ale při kolaudaci toho golfového hřiště pak všechny korejské noviny referovaly o tom, že Kim na těch 15 jamek potřeboval 16 pokusů. Jo, takže ho ukázali samozřejmě jako geniálního golfistu, ale zároveň mu tam připsali tu jednu chybu. Jo, aby to nepůsobilo moc okatě. Že prostě tu jednu jamku netrefil na první pokus. No, a tohle je samozřejmě spíš legrace, ale ve výsledku to funguje úplně stejně, jako když Putin získá místo 100% hlasů jenom 87. No a aby Žižek vysvětlil, proč tohle mocní dělají a proč jim to jejich voliči nebo poddaní žerou, tak jako obvykle používá Marxe a Lacana. Od obou si vypůjčuje část z jejich chápání pojmu fetiš a fetišismus a říká, že vztah vlastně fetišisty k jeho fetiši je stejný jako vztah subjektu, jo, občana, k dominantní ideologii. Protože stejně jako fetišista ví, že, a nevím, co je nejčastější fetiš, si boty, ne? Boty na podpatcích nebo punčochy. Jo, tak fetišista ví, že bota je jenom bota. Výrobek určený k tomu, abychom si venku neodřeli nohy, ale přesto fetišista po partnerce požaduje, aby ty boty měla při sexu na sobě. No, a úplně stejně subjekt podvědomě chápe, že Putin, Xi, jo, Kim, Trump, Babiš, že to ve skutečnosti nejsou tím, za koho se vydávají, ale člověk to v sobě potlačí a uctívá je stejně podvědomě marnivě, jako uctívá fetišista ty boty na noze partnerky. Takže jo, a v tomhle smyslu je ještě zajímavý koncept, kterému se v angličtině říká master signifier. A do češtiny to asi volně přeložím jako prázdné označující. A opět nelekejte se toho divného termínu prázdné označující, všechno vysvětlím. Jo? Takže protože v původní strukturalistické lingvistice, což je teorie, která je naprosto určující pro jakékoliv humanitní vědy 20. století. Jakákoliv teorie z oblasti sociologie, filozofie, čehokoliv dalšího, tak vychází ze strukturalismu. A v rámci téhle
teorie definoval lingvista Ferdinand de Saussure dvě základní složky jazykového znaku. Jo, označující a označované. Přičemž označujícím je myšleno nějaké slovo a označované je to, k čemu to slovo odkazuje. Respektive to si pod tím slovem představíme. Jo, když řeknu slovo bota, no, tak se sice každému z vás vybaví něco jiného, protože existují, já nevím, že 100 000 různých bot. Ale slovo bota je v tomhle vztahu to takzvané označující. Jo, na tom není nic komplikovaného. Ale teďka co myslíš, že k tím prázdným označujícím? No, v rámci lingvistiky, pokud bychom ještě zůstali jenom v jazykovědě a nepouštěli se do filozofie, tak by to bylo slovo odkazující k nějaké neexistující entitě. No, typicky se používá jako příklad jednorožec. No, protože jednorožec je normální funkční slovo, které máme prostě všichni ve své slovní zásobě, normálně se v jazyku používá, přestože nejspíš nemá žádné reálné označované. Jo, prostě. Pravděpodobně neexistují jednorožci. No ale Žižek tenhle koncept převádí i na svoji teorii ideologií a jejich fetišizace. Trošku nepřesný příklad, ale pro mě funguje, by byly peníze, které opět normálně fungují ve společnosti, stejně jako slovo jednorožec, ale nikdo vlastně neví, jak fungují. A samozřejmě tenhle příklad je nepřesný, protože existují lidi, nějaký ekonomové, kteří tohle ve skutečnosti chápou. Ale pro mě jsou peníze příklad prázdného označujícího. Protože prostě nechápu vztah, jak je možné, že vlády můžou prostě tisknout kousky papírku a my si pak za ty papírky můžeme pořídit třeba auto, nebo dům, nebo saxofon. No, a jasně existují nějaká zjednodušená vysvětlení, jakože hodnota peněz je krytá zásobami zlata. Já s tímto vysvětlením jsem si několik let vystačil, abych nemusel žít s tím mučivým pocitem, že vůbec nechápu jeden ze základních konceptů civilizace. A tak jsem se nedávno pustil rozhovor Sema Seedra s nějakým pánem, který v Americe vyučuje finanční gramotnost. A první otázka byla něco ve smyslu, jak těžké je učit finanční gramotnost v situaci, kdy většina Američanů si myslí, že hodnotu peněz určuje zásoba zlata. A tím se zbortilo celé mé chápání toho, jak fungují peníze. A oni se v tom rozhovoru navíc ani neobtěžovali vysvětlit, proč to tak není. No, takže v tomhle smyslu jsou pro mě peníze prázdné označované, protože pořád nechápu, k jaké hodnotě se vlastně peníze vztahují. A teďka, když teda ten koncept konečně převedeme na Žižkovou filozofii ideologií, tak on říká, že úplně stejně funguje subjekt ve vztahu k jakékoliv dominantní ideologii. Jo, pod tím subjektem si vždycky představte jakékoliv člověka. A že tedy ta ideologie je pro něj jenom prázdným označovaným. Protože skoro nikdy ve skutečnosti subjekt nechápe, ke komu ideologie odkazuje, jo, kdo za ní stojí. Ve feudalismu byl tím prázdným označujícím Bůh. Jo, protože i když jste byli věřící, nebo pokud jste věřící, tak doufám nevěříte tomu, že Bůh osobně určil, že šlechta má vládnout lidem bez titulu a majetku. Že? To už je prostě přežité. No a v Sovětském svazu nebo v Československu byla tím prázdným označujícím strana a vláda. Protože že jo, v komunistických režimech se diktátoři vždycky snažili vyvolávat dojem, že oni jsou jenom služebníci lidu. A v tomhle případě používá Žižek jako příklad kontrast Stalinových a Hitlerových proslovů. Jo, kdy Hitler po skončení proslovu prostě přijímal ovace a ukláněl se a kynul davům, zatímco Stalin po skončení svého proslovu začal tleskat společně s diváky. A tím vytvářel dojem, že on je jenom prostředkem strany a vlády, toho falešného označujícího, a že tedy netleská sobě jako individu, ale že tleská straně a vládě, která společně zkrátka došla k obsahu toho projevu, který on pouze pronesl. A na tomhle je zajímavé, že Hitler i Stalin byli oba vlastně skoro stejné typy diktátorů. Ale tenhle rozdíl mezi nimi měl i nějaký vedlejší efekt. Vzpomeňte si na minulý díl, kdy jsem mluvil o tom rozdílu mezi kávou bez mléka a kávou bez smetany. Označované je v obou případech stejné. No, brutální diktátor nebo černá káva. Ale označující už vnímáme jinak. No, protože kávu jsem vysvětlil minule, ale v případě diktátorů chápeme Hitlera jako nějakého individualistického vůdce, kterému musíme plně důvěřovat, protože on se nikomu neodpovídá. Ale Stalina chápeme jako vůdce, který jen slouží lidu, straně a vládě. Takže abych to zrekapituloval, tak v případě feudalismu byl prázdným označujícím Bůh. I když ve skutečnosti ideologie pocházela od králů a císařů a papežů.
V Sovětském svazu je prázdným označujícím strana a vláda, i když ideologie vždycky definoval, že jo, Stalin nebo Brežněv nebo kdokoliv další, kdo byl zrovna u moci. A posledním příkladem může být současná Čína, kde opět je skutečným vládcem prezident Xi, ale najděte si jakýkoliv článek, ve kterém třeba Čína někomu vyhrožuje. Třeba nám kvůli té návštěvě nějakého toho senátora na Tajvanu. Tak vždycky v té reakci bude stát, že nějaká ta akce uráží a ponižuje čínský lid, nebo lid Číny. Samozřejmě tam nikdy nenapíšou, že to uráží, že ta prasátka v Pekingu, ale že to uráží čínský lid. Takže prázdné označované v současné Číně není ani Bůh, ani strana a vláda, ale přímo lid Číny. Přestože je asi jasné každému, kdo v Číně nikdy nebyl, že čínskému lidu je nějaká návštěva českého politika na Tajvanu naprosto ukradena. Že jo, polovina Číňanů ani neví, že nějaká Česká republika existuje. Jo? A teď už si tedy můžeme spojit tyhle dva zásadní koncepty. Jednak fetišizaci a jednak to prázdné označující. Ten master signifier. Jo? Tedy subjekty mají dominantní ideologii, tedy subjekty mají k dominantní ideologii, fetišizující vztah, kdy podvědomě vědí, že ideologie je falešná, ale přesto se k ní hlásí. Stejně jako ten fetišista ví, že ta bota je jenom bota. Jo, a samotná ideologie pak úmyslně vytváří dojem prázdného označujícího. Tedy schovává se za nějakou prázdnou nebo aspoň nefunkční entitu. Ať je to strana a vláda, lid nebo Bůh. Nebo volný trh v kapitalismu. No a protože subjekty svoji ideologii fetišizují, tak zároveň i částečně podvědomě a částečně vědomě přistupují na ten narrativ o prázdném označujícím. Já abych to vysvětlil, subjekty si na jedné straně vědomě uvědomují, že jim ve skutečnosti nevládne lid nebo Bůh, ale jsou ochotní to přehlížet a částečně tomu třeba i podvědomě věří. No, v době feudalismu tomu nejspíš věřila většina lidí doslova. Protože tenkrát byla propaganda jednodušší. Že jo, prostě vám v kostele řekli, že když nebudete poslouchat krále nebo papeže, kteří jsou zástupci Boha, tak skončíte na věčnost v pekle. Což nezní úplně lákavě. Takže radši budete krále a papeži sloužit a vštípíte to i svým dětem. Protože nechcete, aby oni skončili v pekle. A mimochodem opět tohle není nic proti křesťanství nebo jakémukoliv náboženství. Je to jenom něco proti teokratickým systémům. Jo, kdy lidi zneužívají koncept Boha k tomu, aby kontrolovali subjekty. No a v moderním světě už je to komplikovanější. Protože dejme tomu jakémukoliv chytřejšímu Číňanovi je jasné, že o většině záležitostí Číny nerozhoduje vůle lidu. Ale přesto tomu věří tak nějak podvědomě, protože tuhle historku do nich od narození hustili učitelé, kteří jsou všichni zmanipulovaní v Číně, média a často i rodiče, kteří opět analogicky ke středověkému feudalismu, tak ti rodiče čínských dětí nechtějí, aby jejich děti skončily ve vězení, nebo aby jim bylo znemožněné studium, protože mají nějaké škodlivé názory. Jo? A takhle se tedy vlastně střetává to vědomé a podvědomé chápání ideologii. A v tomhle smyslu je tedy jo, v Žižkově myšlení klíčový koncept přijatý z Lacanovy psychoanalýzy, který vysvětluje individuální lidský subjekt jako ze své podstaty rozdělený nebo rozpůlený. On používá slovo split. A myšleno jako rozdělený mezi různé stupně vědomého vnímání reality a podvědomí. My jakožto subjekty ideologií si na jedné straně uvědomujeme, že naše dominantní ideologie je chybná, nebo dokonce lživá. Ale kvůli fetišizaci jsme ochotní to své ideologie odpustit. A to ještě, tohle všechno ještě posiluje naše podvědomá důvěra v ideologii, kterou v nás buduje propaganda, média, politici, ale často i naše rodiče. Jo, vemte si, jak časté je, že zkrátka děti křesťanů vyrostou jako křesťani. A děti muslimů vyrostou jako muslimové. A děti levičáků vyrostou jako levičáci a děti konzervativců vyrostou jako konzervativci. Jo, protože prostě v dětství na nás mají rodiče obrovský vliv a aspoň podvědomě v sobě neseme jejich názory po zbytek života. Takže tohle všechno má vliv. I když samozřejmě tomu podvědomí se můžeme nějak vzbouřit, že jo? Postavit se proti němu. Ale to neznamená, že nehraje relativně významnou roli v našich názorech na ideologie. No a tenhle koncept podle Žižka funguje nehledě na to, v jaké době nebo pod jakým režimem žijeme. A zatímco v otevřeně totalitních režimech je relativně snadné odhalit, v čem se ukrývá to prázdné označující dané ideologie, a v totalitních zemích se proto musí dominantní ideologie udržet u moci především silou.
i když propaganda taky hraje velkou roli. Ale v relativně svobodných společnostech je pozice subjektu daleko obtížnější, protože hraje mnohem větší roli podvědomí a fetišizace. A menší roli hraje to prázdné označující. No, tady můžeme použít příklad z domova. V současné době u nás naprosto dominantně, že vládne strana ANO, Andreje Babiše. A v jejím případě podle mě žádné prázdné označující nehraje moc velkou roli. Protože Babiš se ani jako nesnaží předstírat, že ANO jako není strana jednoho člověka a nemá vlastně ani žádnou jinou ideologii, než prostě populismus míchaný s nějakým proevropským postojem. O tom byl teďka článek, no v Respektu, no, občas čtu Respekt, i když je to. Jsou to neoliberálové, jak nic dobrého. Ale o tom psali, že vlastně strana ANO je jedinečná v tom, že nemá ideologii. Jo, vždycky tady prostě vládly, že jo, ČSSD s tou socialistickou nebo sociální ideologií, nebo ODS, že jo, s tou konzervativní pravicovou ideologií, ale strana ANO vlastně žádnou ideologii ani nemá. Takže ani nemůže jako předstírat nějaké falešné označující. No. A tahle vláda teda neustále balancuje na pomezí toho, co chce většina lidí, proto populismus, a toho, co chce Evropská unie. Takže že jo, na jedné straně lidi na konci léta nechtěli nosit roušky a tak vláda nezavedla roušky. A když se pak spustila ta druhá vlna epidemie, tak už vláda roušky nařídila navzdory vůli většiny lidí, protože následky by zřejmě poškodily českou ekonomiku natolik, že už prostě není možné hrát na tu populistickou notu. A tohle všechno se neskrývá za žádným prázdným označovaným. A přesto všechno, ale několik posledních voleb i průzkumů strana ANO vyhrává, že jo, s nebývalým náskokem. Taková čísla nějakých 35% nebo kolik mají, tak to tady naposledy bylo kdysi v dávných dobách, prostě kde mezi sebou soupeřili ODS a ČSSD a ostatní strany se hrabaly někde kolem 5% hlasů. Jo, a to tady nezbytně znamená, že lidi nepřistoupili na nějaký narrativ Andreje Babiše o prázdném označujícím, ale znamená to, že ta třetina národa, která Babiše volí, ho chápe jako fetiš. A to znamená, uvědomují si ty mnohé jeho chyby, populismus a všechno ostatní, ale podvědomě jsou ochotní mu je odpustit a vidí ho jako ideálního vládce. A v tomhle, jo, a tady s tím fetišismem je, myslím, pěkně vidět, jak moc je Žižek ovlivněný psychoanalýzou. Protože prostě není nic tak strašně jungovského nebo freudiánského jako vykládání funkce ideologie ve společnosti prostřednictvím sexuality, že jo, a tématu fetišismu. A pak je ještě jeden podvědomý put, myslím, že už poslední, který dneska vysvětlím, aby toho nebylo moc těch termínů. A tenhle put u podvědomí umožňuje vládnoucím ideologiím dominanci. A to je princip, který Jacques Lacan nazval, no tohle budu muset přeložit opisem, něco jako ten druhý, který ví. Anglicky to je the other supposed to know. Nevím, jak je to v originále, protože nemluvím francouzsky. A to znamená, že podvědomě tíhneme k tomu, že věříme, že ty lidi, které vidíme v televizi, tak věříme tomu, že oni ví, o čem mluví. Jinak by přece nemohli vystupovat v televizi, že jo? To dává smysl. A opět v praxi si prostě lidi myslí, že Trump nebo Babiš musí rozumět řízení státu, když jsou oba ve svých civilních profesích úspěšní podnikatelé. Ale jako příklad snazší na pochopení můžeme uvést to, o čem mluví Žižek, tedy o nějakého středověkého kněze, který předčítá mši v latině publiku, které latinsky neumí. Ale publikum ho přesto poslouchá, protože ten pán prostě stojí nad nimi, umí latinsky, studoval teologii, takže kdo jsme my, abychom o jeho slovech pochybovali, přestože jim nerozumíme. Já úplně stejně, i když subtilně, fungují v dnešní době politici, kteří třeba v těch otázkách Václava Moravce nebo já nevím kde, tak oni tam mávají grafy a používají slova jako narrativ, diskurs a vykomunikovat strategie. A jasně, ta naše uvědomělá půlka chápe, že jsou to jen plky. A teď nemyslím půlku národa, ale půlku jednoho každého subjektu. Ale naše podvědomí, ta naše druhá polovina, působí stejně jako v případě toho středověkého rolníka, co sedí na mši. Podvědomě si říkáme, že když mají takové pěkné grafy a používají taková zajímavá slova, kterým my nerozumíme, tak oni přece musí vidět, o čem mluví. Jo, tohle by už pro dnešek asi stačilo, si myslím, že toho bylo hodně. A pro další díl bych potřeboval, abyste si zapamatovali vysvětlení konceptu jednak teda fetišizace ideologie, cynické ideologie,
toho, jak funguje ideologický design a co je prázdné označující. A abyste si dovedli třeba i pomocí vlastních příkladů vysvětlit, jak spolu tyhle termíny souvisí a jaký mají vliv na naše rozpůlené split chápání ideologií. Tedy rozpůlené ve smyslu částečně vědomé, částečně podvědomé. A ideálně se můžete pokusit aplikovat to na nějakou vaši vlastní ideologii, kde samozřejmě všichni se necháváme nějakou dominantní ideologii ovládat. Ať je to neoliberalismus, progresivismus, konzervativismus, anarchismus nebo postmodernismus. Jo? Takže tím chci říct, vezměte si ideologii, ke které se sami hlásíte a pokuste se najít, třeba i v dějinách, příklady prázdného označujícího, případně nějaké situace, kdy své ideologii, třeba nevědomky, odpouštíte nějaké jejich chyby. Nebo si jim podvědomě bráníte, omlouváte, nebo si je nechcete přiznat. Tak, a to by pro dnešek mělo stačit. Pořad Na potítku můžete sledovat na YouTube a na Facebooku. Více o projektu také na webu www.napotitku.cz.